Vítejte na Ostří nože u rozhovoru bez cenzury, tentokrát s Janem Grolichem. Dobrý večer. Dobrý večer. Hejtmanem Jihomoravského kraje. A teď věřím tomu, že tohle je takové, že trošku tlačím, nebo je to takové ostřejší, dejme tomu, ale ne moc, jo. Pane hejtmane, vy jste tady byl, jak je to dlouho, rok a půl poprvně. Byl jste pro mě takové zjevení, starosta malé obce v Jihomoravském kraji. Přišel jste s tričkem, myslím, Make Příroda Great Again, a byl jste takový svěží vánek, dá se říci. Jo. A teď mi přijde, že jste trochu jako zpomalil. Jak jste hejtman Jihomoravského kraje, vyhrál jste s tou svojí image mladého progresivního politika, tak jste trochu zpomalil. Hrozně jste se zabřet do těch mechanismů, jak to chodí a co je možný a na co není rozpočet, a chybí mi tam trošku vize. No, já si myslím, že s tím svěžím vánkem právě narážíte na to, že jsme si na Jižní Moravě prožili tornádo, a jestli jsem vypadnul z těch ostatních jako témat, co jsme chtěli dělat, tak to je to jenom z toho důvodu, že jsme neřešili nic jiného než covid, a až už se trošku ty ruce začaly rozvazovat na začátku léta, tak do toho u nás bohužel přišlo tornádo, a to potom bylo 2 měsíce opravdu nevěnování se ničemu jinému než tady tomu, takže to bylo opravdu jako... A víte, do čeho jsem rýpnul? Že jste byl takový rozesmátý, hodně kritický, a jakmile jste vyhrál ty krajské volby, tak se z vás stal trochu jako ne šedivý, jo, to ne, ale tak jako víc úředník než vizionář, no. Tak to asi málo sledujete, já si myslím, že právě když jste se stal hitmanem, tak teď jsem už úplně vysmátej. Dobře, jak to vypadá ze situací po tornádu? Tak samozřejmě ta situace není úplně jednoduchá. Důležité je, že ti lidé mají kde bydlet, to zajištěno je. A teď v podstatě probíhají ty práce, a tam, kde to trochu drhne, tak to jsou dodávky materiálu a řemesel, protože to je problém obecně všude. Ale není to tak, že by to byla nějaká opravdu krize, ty stavby prostě probíhají a všechny domy, o které se někdo stará, a před tornádem někdo staral, tak na nich se pracuje. Samozřejmě jsou tam občas některé nemovitosti, na které se nesáhne, protože se o ně nikdo nestaral ani předtím. Dobrý, pojďme k volbám. Jo. Koalice Spolu, ve které jste, uspěla výrazně ve volbách. Ten závěr té kampaně byl famózní. Dneska jsem četl průzkum, že Koalice Spolu výrazně zabrala u vysokoškolsky vzdělaných lidí. Mimochodem 76% vysokoškolsky vzdělaných lidí došlo k volbám, což je prostě obrovské číslo. Jenom 56% lidí se základním vzděláním došlo. Takže pravděpodobně to rozhodlo ten souboj mezi hnutím ANO a koalicí Spolu o vítězství ve volbách. Takhle to jakoby vidím. Počítá se s vámi v tom vládním uspořádání? No, já jsem velice rád, že za nás tam uspěla strašná spousta dobrých lidí, a že tím pádem mě do Prahy nikdo nemá tendenci lanařit, protože já jsem spokojený v Brně a na Jižní Moravě. Takže ve vládě ne. A mám takový pocit, jo, a zase, jo, je to takový Saturnin tady, uvádění příběhu na pravou míru, že se do té vlády moc nehrnete, jako KDU a koalice Spolu a i Piráti starostové. Zdá se mi, že Piráti starostové teď řeší svoje problémy. Dneska vyšla nějaká studie, udělal to server Neovlivní.cz, to někde získal, kde si starostové, jako respektive Piráti, si stěžují, že starostové trochu podvedli, že dali velký akcent na ty svoje kandidáty, a že to budou jako řešit. Tak to je jedna věc. Druhá věc, máme nejasnou situaci s prezidentem republiky, ale upřímně, od vás taky není moc tlaku na to, abyste se co nejrychleji ujali vlády, abyste dávali řešení. Já mám takový pocit, že zhruba měsíc po volbách je to takový jako nic. Ne, zhruba měsíc, nebo téměř přesně, měsíc po volbách bude 8. listopadu, no. Což se hned na začátku řeklo, že do 8. listopadu by všechny ty věci, které předchází k tomu vzniku vlády, tak budou hotové, a podle mě je to naprosto ambiciozní plán, protože standardní je, že to trvá měsíce i v normální situaci, kde normálně funguje prezident a podobně. Tak já si myslím, že pokud se toho 8. listopadu opravdu bude na stole papír se seznamem ministerstev a ministrů a programové prohlášení, tak to podle mě bude rekordní čas. To je sice možný, ale nemáme standardní jako situaci. Když jste říkali ve volbách, že máme dramatický problém se státním rozpočtem, což máme pořád zcela evidentně. Teď za září vyšly čísla 320 miliard mínus, což je to jako šílený, takže to vypadá, že na konci roku bude možná 400 miliard v mínusu. Máme dramatický problém s covidem, a teď se tak jako nic neděje. Mně to přijde opravdu hrozně pomalý.
Ono se nemá, ono se to nemůže dít rychleji, přece. To, nejdřív se může sněmovna potkat 8. listopadu. To se potká a pokud v ten stejný den ta nadcházející vláda bude mít všechno hotové pro to, aby mohla vzniknout, tak to jako dřív nejde. Ne, tomu já jako rozumím, že nejdřív se sejde poslanecká sněmovna, ta si zvolí svoje orgány, pak musí podat vláda demisi, prezident republiky musí přijmout, pak bude jmenována vláda nová, pokud se bude opírat o tu důvěru a nějak před Vánocema bude vláda. Akorát do té doby nám ten covid tady udělá strašlivou paseku. No, tak to přepište ústavu a volební zákon a může to být rychleji. Nevím, já jsem sledoval debatu mezi ministrem zdravotnictví současným a tím nastupujícím, jestli to bude profesor Válek. A nezdá se mi, že by tam byla společná vůle, jo. Tak to jsou jiné vlády, takže to je ne, ale těžké tam hledat COVID vůli. Je jenom jeden, ne? COVID je jenom jeden, ale ta opatření, které přijímá ta stávající vláda, tak já chápu, že ta nadcházející vláda jako nechce automaticky jako teď do toho naskočit a jet v těch kolejích, které tady vytvořila ta vláda předchozí. Já chápu, ale... Prostě vláda se vymění, až se vymění, tak to... Tenhle ten týden můžeme očekávat 10 000 nakažených denně. Tenhle ten týden můžeme očekávat, že počet lidí na jednotkách intenzivní péče bude možná 800, jo, 700, což už se blíží jako takovým těm kritickým číslům, kterých se hovořilo. 1000 lidí na jednotce intenzivní péče bude znamenat omezování. Omezování péče v nemocnicích, konec konců i u vás v Brně už takové zprávy jsou. Bude pravděpodobně znamenat tlak na nějaký lockdown. A z tohoto pohledu, nějaký jako před Vánoci, to mi přijde strašně jako daleko. No, tak té stávající vládě, která do někdy do půlky listopadu bude vládnout a nejde to udělat jinak, než aby vládla tato vláda, no. Tak tam má normálně všechny nástroje pro to, aby to covid řídila, hygiena má pořád stejné nástroje, tam no, ale oni nejsou vůbec, závislí na nové ale vládě. Oni, já vím, ale oni to... Ne, problém je v tom, že to jako znova a znova nezvládají. Jo. V tom je ten problém, že jsme se nepoučili vůbec v ničem a teď jsme v úplně stejné situaci jako loni, akorát, že o měsíc později, jo. Prostě to očkování se nezvládlo, i když jsme to věděli. Prostě nezvládlo se, protože v době nárazu tyhletý dramatický vlny je pro očkovaných lidí prostě málo. Tak teď se můžeme říkat, kdo za to může, kdo za to nemůže, ale jich je prostě málo. Takže ta vlna covidu na nás zase narazí v plné síle v době. A teď já nevím, já z toho nemám teď jako řešení. V době, kdy prezident republiky je hospitalizován, maximálně se teď uvažuje, že by možná mohl být přeložen na normální pokoj z jednotky intenzivní péče, takže snad by mohl přijímat návštěvy jaksi státnický, dobře. Parlament nemáme, ten bude až 8. listopadu. A máme vládu s Janem Hamáčkem na místě ministra vnitra, jo, tak... No hlavně máme vládu s panem Vojtěchem na postu ministra zdravotnictví a ten je tam ten rozhodující. Jo. Takže já jsem rád, že teda si rozmyslel to angažma ve Finsku, nebo respektive, že to odložil a že tam zůstal jako ministrovat, protože měnit teďka ministra v té stávající vládě, to byl podle mě úplně šílený krok a oni se s tím musí popasovat. To opravdu, já nevím, co by se dalo čekat od té nové vlády, že řeknou, tady tento člověk asi bude ministr za měsíc, tak on to bude řídit za vás. Já jsem si jako myslel, že třeba Petr Fiala, Marian Jurečka nebo Markéta Pekarová Adamová vystoupí na tiskové konferenci. Vážení občané, spoluobčané, volby dopadly tak, jak dopadly. My jsme jako vyhráli. My uděláme všechno pro to, abychom se vlády ujmuli co nejrychleji, ale naše doporučení je, abychom teď postupovali tak. A žádáme vládu, aby to zohlednila. Co se týká očkování, co se týká případného omezování veřejných služeb, školství a podobně. Protože jediné, co nechci, aby tady zase začal jako tvrdý lockdown, abychom tady měli stovky mrtvých denně, to bych teda fakt nechtěl. No, já si myslím, že to proběhlo, ale probíhá. A hlavně tou formou, že právě ta nová koalice Spolu si určila svůj odborný tým. No. Řada z těch odborníků jsou ti odborníci, kteří už radili předchozí vládě a ona s nimi potom rozvázala spolupráci. A ti teď navrhují ta opatření, která by se měla dělat. Ale 28, jako, to je ten tým na ten Národní institut pro zvládání epidemie, tam je 28 lidí. Tak jako, já nevím, 28 lidí se nikdy na ničem jako nedomluví, že jo? A oni teprve tenhle ten týden začali nějak se scházet, no. Tak
Tak já vzhledem k tomu, že v tom rozšířeném týmu jsem, tak vím, jak ta komunikace probíhá. A to samozřejmě není jenom o osobních setkáních, ale pořád si posíláme nějaké dokumenty a ti odborníci je připomínkují a podobně. Takže se to je v neustálém procesu připomínkování těch návrhů a opatření a to opatření budou. Ale teď se bavíme o 28 lidech, ale ta vláda má za sebou celou hygienu, má za sebou celé ministerstvo, obrovské aparáty a ta nastupující vláda ten aparát vůbec nemá. To, je opravdu, to jsou opravdu ti jednotlivci a pár těch odborníků, kteří jsou ochotní s nimi spolupracovat, ale oni nemají za sebou celý ten aparát, takže to není možné po nich chtít a nemají ani ty data vstupní a podobně, takže po nich není možné chtít, aby teda jeden den ministerstvo přišlo se svým návrhem a teďka koalice spolu nebo budoucí ta vláda přišla se svými opatřeními. Já vím, v tom totální guláš. Jasně, já možná jako na to jdu špatně, jo, ale já jako vím, že narazíme do zdi. To je jako když stojíte pod kopcem a vidíte, že jede auto bez řidiče. Asi tak v půlce kopce je to pořád dobrý, akorát vy takřka s jistotou víte, že dole někdo do něčeho nabourá. Že jo? A tady se situace s covidem je přesně takhle. Jo? Teď já vím, že za pár dnů nebo za týden, za dva to bude ještě horší a bude to dramaticky špatný. No a proto podle mě ten budoucí ministr zdravotnictví nebo ten tým těch lidí, kteří by měli fungovat jako ten poradní orgán toho budoucího ministra i celé vlády, tak ti právě na tom už teď musí pracovat, už musí být totálně v obraze a to přesně se děje, aby ten přechod byl naprosto plynulý a možná, že změní nějaká opatření, bude ta nová vláda mít v některých věcech jiný přístup. Ale to se teď definuje a ve chvíli, kdy to vládu budou přebírat, tak to bude prostě zajetý a pojede se podle toho myšlení té nové vlády. Ale teď je to pořád Babišova vláda, teď je to pořád ministr Vojtěch a nikdo jiný za to není odpovědný do té situaci doteď a do té doby, dokud takhle nepředají klíče, nikdo jiný za to není odpovědný, než ten Babiš s Vojtěchem to je pravda, a řadou těch jiných ministrů. Akorát, že jako od Andreje Babiše je to naprosto jako čitelný. Jo. On přeci teď v zásadě nic nedělá. A ví, že to nedopadne dobře. A ten největší náraz situace s covidem i hospodářský dopadne na Fialovu vládu. A on bude říkat, no, nevážili jste si mě a tady to máte. On to úplně zvoral. Já mám prostě podezření, že v tuto chvíli není žádná velká vůle covidu bránit, nějakým způsobem to řešit. Není vlastně vůle k ničemu a teď se vládne tak, že hůře znamená lépe. Pro Andreje Babiše, mýlím se? No já si myslím, že ty opatření se dělají k dnešnímu dni, se celkem dost zpřísňuje. A myslím si, že ta vláda musí dělat už poměrně jako tvrdé kruky, aby donutila lidi se očkovat, protože neudělali žádnou pořádnou kampaň vzhledem k tomu, jak komunikovali vůbec, jak sami spochybňovali covid, tak ty lidi to tak bohužel takhle u nás vnímají. Takže tím pádem oni teďka musí dělat celkem razantní kroky na poslední chvíli, aby to právě nějak zachránili. Takže nějaké ty kroky se dělají, ale bohužel musí být poměrně už tvrdé. No. Ale zase pozdě, zase neumětelsky, jaká kampaň, tak oni vylepili pár billboardů, kde napsáno tečka, no tak to asi seniory, 410 tisíc seniorů billboard nepřesvědčí, protože mimochodem nejezdí autem, žijí většinou na menších místech a nejvíc ze všeho důvěřují svému lékaři, tak ale to už teď jako nedoženem. No právě, to už je pozdě a myslím si, že ale zase, jak jsme se to bavili od začátku, tak ta nová nastupující vláda tady není kvůli tomu, aby zachraňovala tady to, co teď ještě prostě dělá ta stávající vláda. Ty to prostě převezmou až ve chvíli, kdy to je opravdu nějak legitimní, legální zabere. No. Teď další téma. Ty energie, sledujete to? Bohužel jo, no. No a víte, já nechci být nějak jako nepříjemný, jo, ale to, že vláda teď říká, že podá trestní oznámení na Bohemia Energy, mně přijde úplný jako UFO, se přiznám. Vůbec nechápu, o co jde, protože těch obchodníků s energiemi zkrachovalo, myslím, už 10 nebo ještě více, nebo zkrachovalo. Oni už zastavili činnost, protože nejsou schopní za ty peníze, které dostávají od lidí, nakupovat. A teď se můžeme debatovat o tom, jestli měli nakupovat dopředu, na půl roku, nebo na rok, nebo na dva měsíce, já nevím. Nejsem energetik, tomuhle tomu upřímně řečeno nerozumím. Ale viníkem se zdají být tyhle ty firmy, zatímco od těch dodavatelů poslední instance chodí třeba zálohy o 600% vyšší. A vláda tak jako dojemně říká, že by bylo potřeba jim pomoci. Jo. Já jako nemám slov. Jo. Já jsem tady od prvního dne říkal,
že přeci je nutné zastropovat ty ceny. Ty zálohy na těch 6 měsíců nebo na měsíc, kdy lidé jsou u těch dodavatelů poslední instance nezaviněně, je potřeba nějakým způsobem řešit. Tady nejsou jako výjimkou případy, kdy u člověka s průměrnou mzdou nebo velmi nízkou mzdou nebo s důchodem jenom za plyn přijde záloha na 15 tisíc. Kteří jsou prostě v bezvýchodné situaci. A zase tady vidím úplnou jako bezradnost. Trestní oznámení na Bohemia Energy, to přeci... To je takové jenom chlapácké plácnutí, aby to vypadalo, že teda pan premiér něco dělá, ale podle mě premiér má tu sílu, aby jednal právě s tím dodavateli té poslední instance a s nimi řešil to, neblázněte, dejte tam mnohem nižší ty zálohy, stejně to na nějaké přechodné období, protože opravdu taky jsem slyšel ty případy, že platí přes 20 tisíc jim byly vyúčtované za zálohy a to je pro spoustu rodin likvidačně, pokud to bude měsíc, dva, tak už to je prostě katastrofa pro ně. A přitom je to úplně zbytečný, všichni víme, že se ty peníze zase budou vracet zpátky. Oni neutratí 24 tisíc za měsíc za plyn a za energie. Ale takže tam má ten premiér někdy za půl roku a po celou tu dobu budou ty dodavatelé poslední instance mít ty peníze od těch lidí, kdo ví, co tam vyúčtují. A navíc dodavatelé poslední instance teď dostali 100 tisíce klientů jako na stole zadarmo. Prostě vůbec se o ně nemuseli snažit. A úplně bezuzně toho využívají. A místo, aby se řešila ta aktuální situace rodin, který na to teď tuhle chvíli jako nemají. Jo. Nedovedete si představit ten stres mnoha lidí, kteří nikdy nikomu nic nedlužili a najednou mají na stole účet, který nejsou schopný jako zaplatit. Jo. Tak se řeší trestní oznámení na Bohemia Energy, která to ukončila právě proto, že ty ceny jsou jako vysoký. Já tomu nerozumím. Já taky ne. Myslím si, že jak jsem říkal, to jednání premiéra by mělo být to teď úplně jiný, bavit se o těch částkách, co musí platit ty lidi a ne podávat nějaký trestní oznámení. To si myslím, že je naprosto zbytečný krok. A co se s tím teda má teď jako dít? S těma energiema? Já nejsem tady energetika podobně, ale já říkám, že myslím si, že premiér má tu sílu na to, aby vyjednal s těmi právě dodavateli aktuálními, aby opravdu ty zálohy nebyly tak vysoké. Teď podle mě v řadě případů je to ČES, to je státní firma. A s těmi si můžou sednout a říct jako chlapi v klidu, dejte tam normální částky, když přece to jste schopni vypočítat. No. A teď 8. listopadu. 8. listopadu se sejde poslanecká sněmovna, bude ustavená a... Co se bude dít? Bude podána demise vlády komu? A teď realisticky. Zákon nemůže počítat na všechno, ústava nemůže počítat se vším. Pokud prezident republiky bude v nemocnici a bude schopen vykonávat tuhletu základní funkci, že přijme tu demisi nějakým srozumitelným způsobem, jmenuje novou vládu, tak se nemáme o čem bavit. Ale já nevím, jo. Já nevím. A to datum už se blíží, už je to za týden, jo. No, já si myslím, že teďka jsme v takové nezvyklé a ukazuje se jako, že tady by měla být jako možná trochu lépe řečena ta zastupitelnost, protože si myslím, že jsme na to nedůstojné situaci úplně a pro prezidenta, jo, který si myslím, že už ani není možná schopný to vyhodnotit, tak kdyby vlastně byl schopný pořádně vnímat, co se kolem něho děje, tak ty lidi už tam nejsou, nebo by se minimálně vůči těm úkonům jako ohradil. To je můj názor, možná je v souladu a možná to je na jeho pokyn, ale já si to nemyslím. A já jsem byl taky teď před týdnem, nebo kdy to bylo, před 14 dny jsem byl nemocný a je to naprosto standardní, že prostě je tam náměstek, který za mě podepisuje ty papíry, když je potřeba něco vyřešit akutně, tak jde za ním a nikdo za mnou nechodí. Když se tam potím někde v posteli, tak za mnou nechodí žádné návštěvy, abych tam něco podepsal. A ta naše ústava na toto pamatuje. Já si myslím, že je zbytečné to vykládat tu ústavu, jakože tady prezident zbavuje pravomoci a podobně. On prostě teďka ve zdravotním stavu takovém, kdy prostě potřebuje zástup, ta ústava na to pamatuje, je potřeba, aby to řekla sněmovna se senátem dohromady, tak to prostě vysloví a nějaký čas prostě budou jako ty funkce vykonávat předsedové sněmovny. V nějakém střednědobém horizontu to je pravda, protože určitě bude chybět jmenování soudců, soudních funkcionářů. Celá řada rozhodnutí, který musí udělat prezident, jako bude chybět. Ale teď nás pálí ten premiér, že jo, zestavení vlády. Pokud to prezident bude schopen a udělá to, no tak asi není co řešit a máme čas, respektive prezident má čas, aby se uzdravil, případně se rozhodl, jestli abdikuje ze zdravotních důvodů, nebo bude dál ten úřad vykonávat, nebo co se bude dít. Ale teď ten čas jako na jmenování premiéra prostě nemáme. No,
No, tak jako máme. Já si myslím, že tam jako se ničemu nebrání v tom, že ve chvíli, kdy se bude mít rozhodovat, jak zaprvé přijímat demise z té stávající vlády a jmenovat nový premiér, tak jak to říká předseda Senátu Vystrčil, bude nějaký nový zdravotní posudek, zpráva z vojenské nemocnice, která prostě řekne, prezident je schopný a nechají ho to udělat, nebo řeknou, není to schopný udělat, tak tím pádem se aktivuje ten článek 66 a udělá to předseda sněmovny a podle mě to normální proces. No. Co to máte na tričku? Jiný kraj, jiný... Jiný kraj, jiný peníze, protože to... Aby jsme přeskočili k Jihomoravskému kraji, protože teď jsme se bavili o politice jako celostátní. No, protože co u vás novýho? No, tohle je stará věc, ale no vlastně stará. My jsme byli, mě to ukážu, jsme teďka poslední od konce přerozdělování státních peněz na kraje, protože tohle v přepočtu na obyvatele tolik, kolik dostávají kraje. Kdo má nejvíc? Kraj Vysočina? Vzhodou okolností Vysočina kraj. A my jsme byli dlouhodobě druzí od konce, teď už jsme první od konce druhý rok. Přeskočili jsme, bohužel, Moravskoslezský kraj, jsme na tom úplně nejhůř. A tak my jsme vlastně před volbami už udělali takovou akci a vyzvali jsme všechny lídry a kandidáty do sněmovny, aby se nám zavázali takovou výzvou, že s tím konečně něco udělají a to financování těch krajů bude férovější, což za nás neznamená, že... Jako přerozdělování z toho státního rozpočtu, říkáte tomu rozpočtové určení daní. No. Protože u obcí to funguje tak, že vlastně všechny ty obce, kromě statutárních města, tak dostávají stejně, nějakým stejným modelem, ale u krajů ten přepočet je strašně složitý, vznikal před někdy 20 lety a my dostáváme nejmíň. No. To je to, co jsem říkal na začátku, jste hrozně koncentrovaný na peníze. Vždycky, když vás vidím v televizi, tak vyprávíte o tom, co kraj má dostat a nedostal a co by měl udělat, na co má peníze, na co má, nemá peníze. Jste na tom tak blbě? No, to jsme na tom tak blbě, no. Tak dám třeba, já to nechci srovnávat teďka tady zrovna s Vysočinou, ale díky tomu, že s nimi sousedíme, tak každý říká, proč nemáte silnice jak na Vysočině. Říkám, no, protože nemáme peníze jak na Vysočině a nemáme peníze jak v jiných krajích a za mě to teda nemá být, že bohatým bral a chudým dával. A to je jako ale... proto, že Jihomoravský kraj je otloukánek, protože tam je co? Protože je tam moc vysokých škol, protože je tam moc rektorů, nebo Petr Fiala tam odtaď pochází, nebo... Ne, to je z toho důvodu, že na začátku, když vznikaly kraje, tak se na ně převáděly určité funkce státu a podle těch funkcí se dávaly ty peníze, jenomže například řeknu, když se přejímal určitý počet nějakých sociálních zařízení, domovů pro seniory například, tak podle toho dostali peníze. Ale třeba na Jižní Moravě jich bylo málo, tak se za ty peníze, co jsme dostali, museli dobudovat další a na ty už peníze takhle automaticky nedostáváme. Příklad. Jo. Nebo podle kilometrů silnic a tak. Ale myslím si, že ta situace se za těch 15-20 let hodně změnila a mělo by se to znovu ty strašně složité výpočty a koeficienty prostě přepočítat a těm nám podfinancovaným by se mělo tak to teď prostě půjde, dosypat. Ne? Teď máte vládu i parlament koaliční, dá se říci, tak to asi půjde, ne? Tak... No jenom, že ta koalice taky žije v celé České republice, nejenom v Jihomoravském kraji. A když se podíváte na ten graf, tak ono to krásně ukazuje, že vlastně pod tím průměrem je míň krajů než nad tím průměrem. Takže tohle je ta většina ve sněmovně a tohle je ta menšina. Takže to nebude jednoduché, ale my o tom jednáme i s hejtmany samozřejmě. A to se s Marianem Jurečkou nějak domluvíte. To půjde. S Marianem Jurečkou, ten je z Olomouckého kraje, ten je na průměru. Ne, myslím předsedu vaší strany, že vám určitě pomůže. A teď mi řekněte školství. Jo. Kraje jsou zřizovateli většiny středních škol. Jo. Jak to je teď v Jihomoravském kraji? Protože z ohledu toho covidu, respektive lockdownu, ono se říká, že uzavírání škol není. Mě to trochu trápí, protože 10 000 žáků jsou jako doma. Kolik těch středních škol je plně funkčních? Nebo takhle, kolik žáků má normální výuku a kolik teď už je v karanténě? Máte o tom představu? Já nemám o tom žádný konkrétní čísla, ale podle mě to nejsou tak vysoká čísla, jak... No jako celorepublikově 10 000 žáků, jo, proto se na to ptám, protože lockdown je teď takový jako zakázaný slovo, až na to, že když hygiena rozhodne uzavřít půlku tříd ve škole, tak škola sice formálně funguje, ale z poloviny je v lockdownu takhle. Jasně, no tak ono to u nás ukáže podle mě až ten příští týden, protože teď se u nás testuje hlavně ve školách Brno venkov a tam těch středních škol až tolik není. Od příštího týdne nám tam naskočí i Brno město a tam je samozřejmě drtivá většina těch středních škol, takže tam se nám potom ukáže, jestli se to v těch středních školách jako rozmůže natolik, že se budou muset rozběhnout ty karantény a právě se zrovna aktuálně jedná o tom, jestli
když se najde pozitivní žák, jestli má jít domů jenom ten žák, anebo celá třída, což já si myslím, že by možná bylo dobré řešení, aby nechodila celá třída. No teď to totiž vypadá, zejména tady v okolí Prahy, jako dost dramaticky. Jste rád, že Andrej Babiš je v procesu odcházení a otázka, jestli je v procesu odcházení. On je jako v procesu odcházení z čela vlády, ale zůstane velmi silným lídrem jako nejsilnějšího poslaneckého klubu. To je jako jedna věc. A za druhý, nejpozději za rok touhle dobou už budou jako zuřit ty prezidentské volby, bude zuřit jako kampaň. Touhle dobou příští rok, ne-li dříve, pokud třeba prezident republiky neabdikuje, no tak na sebe budou vytahovat kandidáti špínu a starý rozvodový rozsudky a svědectví sousedů, který tvrdí, že tejrali psa. No, jak to říkat, já si nemyslím, že je úplně v procesu odcházení. Já jsem rád, že už je teď v podstatě jasné, že nebude premiér. A myslím si, že ten proces nás směřuje k tomu, že i tady nebude nějaké hluché období, nějaké menšinové vlády a vlády bez důvěry a podobně. To si myslím, že tady taky nebude, což si myslím, že je dobře. A proto on toto zavnímal a myslím si, že ty kroky, které říká a už vlastně od prohlášení hned těsně po volbách, tak směřují k nějaké kandidatuře na prezidenta. No jasně. Já se tomu nedivím, ale doufám, že to dopadne podobně jako v těchto volbách. Jakože váš kandidát vyhraje. Vy říkáte, že dáte dohromady nějakého společného kandidáta, ale já nevím, jestli se v pěti stranách nebo ve třech stranách dá dohromady společný kandidát. Já si myslím, že to budou poměrně složité debaty. Já si myslím, že pokud takovýhle kandidát má být přijatelný pro 3 až 5 stran, tak to bude muset být hodně nadstranický kandidát. Jo. Těžko to bude čistě nějaký straník. A zároveň ty strany mají celkem zajímavé osobnosti v rámci těch svých stran, tak jsem zvědavý, jestli se to podaří. Je to čerstvé téma, není to tak, že by byly na stole už 2-3 jména, teď se rozhodovalo. Je to prostě proces, který to byl nastartovaný. No uvidíme, pane hejtmane, no, ona nás čeká jako těžká doba, jako covidová, ekonomická. Uvidíme, co bude rozhodovat prezidentské volby, protože to nepochybně nebudou nějaké vzletné myšlenky nebo nějaké vize, ale pravděpodobně bohužel jako aktuální situace. No. Každopádně já vám děkuji za to, že jste přišel. Bylo to mi potěšením. Děkuju.